Takže čusligy, jsem tady zas a teď z čeho chcete stream? Buď tady z Battlelands Royale, nebo tady z toho Clash Royale, protože bych dneska koupil toho Magic Archera, možná. Záleží, co bude v komentářích, jestli víc jo nebo ne. Tak bych tady si zahrál s tím Magic Archerem, tady z Clash Royale, a nebo poslední hra, to uvidíte teď. Tady ta hra Last Knife, tak můžete napsat do komentářů buď Battlelands Royale, Clash Royale nebo Last Knife. Jestli vám toto video líbilo, tak dejte aspoň, já nevím, 10 lajků třeba, nebo 5, tak, nebo 15, nevím, tak čus.